U nás na chalupě vyschla studna a já vlastně vůbec nevím, jak se bránit proti suchu. To je téma dnešního povídání s Katkou. Tentokrát ke mně přišel na návštěvu pan Ivan Bartoš, pedagog a krajinný projektant a také lídr kandidátky Zelených v Moravskoslezském kraji. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Letošní léto se hodně mluvilo o tom, že je sucho. No, nejenže se mluvilo, ještě se mluví a předpokládám, že se bude mluvit ještě dosti dlouho. A problém k řešení to je, to asi vědí všichni, i lidé, kterým to jako příliš neleží na srdci, když dnes zajdou do volné krajiny, vidí ty vyschlé potoky, anebo slyší soused, že jim dochází voda ve studních, tak jako tohle už jako nějakým způsobem, se říká, opomenout nelze. Jak se proti takovému suchu dá bojovat? Ta snaha o zadržení vody v krajině by měla projít jako nejenom naskrze celou tou krajinou samotnou, ale také naskrze celou společností. Jak si mám tedy představit lepší řešení, než jsou přehrady pro zadržování vody? A lepší péče o lesy, včetně certifikace, ale taky včetně toho, že se obnoví lesní mokřady, lesní prameniště, které byly mnohdy odvodněny právě pro tu velkou produkci toho smrkového dřeva. Že se celkově bude reagovat a zlepší se ta skladba dřevin. Že nepůjde jenom o tu produkci, ale ta obrovská funkce lesa v tom zadržování vody, že bude mít přednost. To se musí začít u těch hospodářů. Ti musí být motivováni, měli by být místní a měli by si nést zodpovědnost za to. To znamená, když sedlákovi spláchne přívalová povodeň do obce tuny zeminy, je za to zodpovědný, měl by zaplatit škodu. Jak je Česká republika 15 let po živelné katastrofě připravená na případnou o další povodeň? Česká republika je na povodeň připravená dobře po stránce toho varování obyvatel a špatně, co se týče schopnosti zadržet vodu, bezpečně zadržet vodu v téhle krajině. Chceme zadržovat vodu v krajině a zároveň nechceme stavět nové přehrady. Jde to vůbec dohromady? Jde to velmi dobře dohromady, protože prostředky, které se ušetří za stavbu velkých přehrad, lze rozložit do krajiny tak, aby bylo možno vytvořit tisíce drobných opatření. Máte nějaké cesty kudy na sucho? Cesty na sucho vedou od lesů na horách až do niv řek a všechny mají společný jmenovatel. Je to dobré a zodpovědné hospodaření s vodou. Čím se dá nahradit ten úbytek podzemní vody? No prakticky ničím. Pokud se nezačne s tou vodou hospodařit, takže se bude zdržovat v té krajině, aby měla čas zasáknout, aby měla prostor zasáknout, tak ono se to v těch spodních vodách zlepšovat nebude. Je pravda, že dnes prší jinak než před několika desítkami let? Samozřejmě, je to pravda. Dříve to bylo tak, že sedlák na jaře sklidil trávu na loukách, přišly letní povodně, zavlhčili mu to, pohnojili. Sedlák vypěstoval otavu, sklídil, protože už byl podzim, to už povodně nebyly, ještě to vypásli. Jo. Dnes je to jiné, dalo by se říct, té nivě těch povodní ubylo, to znamená, že asi prší přece jenom méně, ale přišly ty přívalové povodně, přívalové deště. Pro vás jako pro krajináře, vidíte nějaké poučení z těch posledních dvou povodní v roce 2002 a 2013? Já vidím, že výborně se spravila jedna věc, ta informovanost a ta vlastní ochrana před tím vodním přívalem. Já myslím, že to je propracované, že dnes už se nestane to, že zůstanou netušící lidé odříznutí vodou. Ano, to je uděláno dobře. Ale v tom ostatním musím říct, že se neudělalo skoro nic. To je takové pravidlo, že po povodní se o tom mluví tak asi 2-3 roky a potom se na to víceméně v klidu zapomene. Takže by to chtělo dobré projektanty, kteří by i těm představitelům samospráv uměli říct, lepší to bude takhle přírodě blízce. Jenže to dělá taky málo kdo, protože projektanti jsou placeni většinou procentem
z objemu té částky, nakolik to vyprojektují. Já moc děkuji, že jste dneska přišel ke mně na návštěvu. Já taky děkuji. Jestli se vám povídání s Katkou líbí, podívejte se i na další videa. Taky se můžete přihlásit k odběru, aby vám nic neuniklo. Čeká nás totiž spoustu dalších témat a mnoho zajímavých hostů. Těším se na viděnou a prosím, nezapomeňte přijít k volbám.